Pěkný den, vítám vás u dalšího dílu na konkrétní květinu. V tuto chvíli koukáme na kapradiny. Je to taková všeobecná bublina kapradiny. Já jsem si tady pro vás připravila například parožnatku, plebodium a nebo ten klasický takovou tu kapradinu, kterou znáte úplně všichni, na kterou si teď nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje. Vzpomenu si později. Co se týče kapradin jako takových, snažíme se je na e-shop brát, vídáte je u nás na prodejně a snažíme se je s váma učit pěstovat a zároveň je trošku i pochopit. Kapradina jako taková, představte si prales, máte tam veliké stromy a dole je mech, jsou tam takové ty květiny, které nejsou moc velkého vzrůstu, ale jsou takové jako hezké, takové to kypřící právě ta půda s tím mechem a tam přesně ty kapradiny žijou. Neprolepsis, už ne. Co se týče kapradin, tak si opravdu zkuste představit jejich domácí podmínky. To, co jim vyhovuje, a pak si představte doma, když si ji dáte někam na stůl nebo na poličku, jsou tam sami, jsou tam nikde kolem nic nich není, teď třeba kolem nich chodíte, větráte a pak najednou z ničeho nic zjistíte, že ta kytka má oschlý listy, není hezká, nerostou nový listy, hnědnou a tak dále. Tak přesně je to důvod toho, že nemá dostatečný vlhký vzduch kolem sebe, ale ani ta kytka nemá takový to správný prostředí k tomu, aby fungovala. Pokud si jste rozhodnutý pořídit kapradinu domů, za mě úplně nejméně náročná je určitě kapradina parožnatka. Je to z toho důvodu, že ona poměrně dost vody si drží tady v těchto takových jako listech, dejme tomu. Já tomu říkám velbloud. Je to z toho důvodu, že tam, kdybyste to rozřízli, tak vám vyteče, bude vám tak jako týct voda, taková jako houba. A ona je skvělá v tom, že má na sobě takové jako jemné chmíří, takový, vypadá to jak prach. A tím ona si chrání svoje listy a vodu jako takovou. Tyhle ostatní už bohužel něco takového nemají a jsou takové trošku víc náchylnější. Pokud jste se rozhodli, že si domů pořídíte kapradinu, počítejte s tím, že je potřeba jí dát do nějakého zhluku rostlin. Ideálně větší množství těch kytek tak nějak jako pospolu, aby spolu dokázali koexistovat a zároveň, aby si tak jako vytvořili svoji bublinu. Takovou svoji bublinu vlhkosti bych to nazvala. Pokud ji chcete dopřát, určitě doporučuji vlhkoměr, ten taky, ale zvlhčovač vzduchu, který my třeba tady máme něco takového, tak ten nám hodně pomáhá v těch kytičkách, že umím si představit a takhle, když dopřejete zvlhčovač vzduchu někde v nějakém jako koutě, protože kapradina nepotřebuje moc světla, tak bude naprosto nadšená a happy. Co je u kapradin velmi důležité, oni mají takové vzdušné kořínky. Jo, tady vidíte takhle, jo, tady u toho až tak ne, protože to je mladá rostlina, tady má zase takové jako hnědé takové nožky, někdo to má jako i pavouk, vypadá to jak tarantule, tak to jsou vzdušné kořeny. To určitě nikdy neoddělávejte, ta kapradina to potřebuje k tomu, že nejen že si v tom drží vodu, ale zároveň jí to pomáhá dýchat. Co se týče světla, kapradina není náročná na světlo, nemá ráda přímé sluneční světlo. Pokud ji budete chtít dát na okno, doporučuji severní okno. Pokud ji budete chtít dát dál od okna, doporučuji klidně i nějaký kout za dveřmama nebo za oknem. Někde jako bokem, někde, kde je zeď a klidně opravdu zhlukujte ty rostlinky dohromady, bude jim to dělat dobře. Určitě doporučuju vlhkoměr, my ho máme tady a ten na e-shopu najdete taky, ten by měl mít doma snad fakt každý, aby ty kytky jste zjistili, jestli jsou mokré nebo ne. Když do nich píchnete, u kapradin je skvělé, aby se voda držela stále v zelené úrovni. Nepadala do červené úrovně a byla stále v takové jako zelené úrovni. Je to z toho důvodu, že ten substrát by měl být stále vlhký. Co doporučuji za substrát u kapradin, tak doporučuji určitě náš substrát Mix číslo 5, kde je přídavek rašeliny, tudíž trošku kyselé půdy a kapradiny potřebují lehce kyselější půdu, kde ta rašelina je a zároveň ta 5 vám dodá takovou nejenom jako vzdušnost, kyprost, ale i to pH správné k té pokojové květině jako takové. Věřím tomu, že to společně s kapradinama nevzdáme a že tomu společně i přijdeme na kloup. Těším se u další pokojové kytky.